Dobrý den. Dobrý den, pane učiteli. Takže zahajujeme nový školní rok a začneme samozřejmě přivítáním pana starosty. Děkuji za slovo. A milé děti, vážený pane řediteli, vážené paní učitelky, vážení rodiče, dovolte mě, abych vás co nejsrdečněji pozdravil a přivítal u příležitosti zahájení nového školního roku 2009-2010. Zejména bych chtěl pak přivítat mezi námi naše milé brňáčky, kteří dneska poprvé zasedli do školních lavic. Mám za to, že se jim ve škole bude hodně líbit a že do školy budou chodit rádi. Jak zřizovatel obec, tak vedení školy se pro ně snažilo připravit ty nejlepší materiální podmínky, které nám umožňují. Konstatoval, že mám velkou radost z toho, že se naše škola rozrůstá. Mám na mysli rozrůstání v tom smyslu, že se rozšiřuje o další 4. postupný ročník. Toto zejména uvítají naši rodiče, kteří pak nemusí posílat své děti do okolních škol Liptáre, ve Vsetíně nebo jiném okolí. Pohled do školních lavic mezi usměvavé, spokojené a převážně opálené tváře našich dětí dává tušit, že prázdniny prožili spokojeně, v pohodě a že jsou dobře připraveni na nový školní rok. Samozřejmě přivítám prvňáky, kteří dneska udělali první krok za vzděláním, i s jejich rodiči, kteří je přišli doprovodit. Samozřejmě druháky, třeťáky, no a i čtvrťáky, které vlastně máme letos čtvrťáky po 3 letech, opět zrovna čtvrťáci, takže už jsme zase 1 až 4. Dnešní program bude vlastně takový, že máme jenom krátké zahájení, zhruba tak asi tu hodinu. To už vlastně budeme potom rozdělení v těch jednotlivých třídách, kde si povíme informace u prvňáků, hlavně teda rodiče, aby věděli, jakým systémem, jakým stylem budou pracovat, abychom vlastně mohli začít co nejdříve. Takže tím já vlastně zahájení společně.